nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Ivan Lupták. Ivan Lupták je mladý, nadějný herec, hodně hrající, jak v televizních seriálech, tak v divadle. Vy jste dal na Vinohradech, na Zábradlí, ve Studiu 2. Teď chystáte premiéru, že jo? Ano. Teď budete ve Starcích na Chmelu? Na Vyšehradě. Na Chmelu nebo na Vyšehradě teda? Na Chmelu, na Vyšehradě. Na Vyšehradě. No, čili roli máte dost, tak jste spokojený, že se vám daří, jo? Jo, nestěžuju si. Jo. A... No, ale hezký je, že ty Starce zkouším. Asi víte, s kým zkouším ty. To vím, tak je to můj syn, to nelze přehlídnout. No, ale tak to víte, já mám hodně synů, takže každou chvíli se s nima někdo někde setká. Ale, no tak počkejte, vy budete mít teďko premiéru, ale to je muzikál, ne? Je to muzikál. A jak jste na tom se zpíváním? No, tak asi jako vy. Jako tak tuším, já. Tuším, že to tak bude asi jako vy. Tak takže já jsem, dobře. Já jsem s muzikálem začal předloni. A někteří říkají, že to ani není zpěv. A co to je? No to je princezna. No ne, ale že to není zpěv, tak co to je, když to není zpěv? Jo, to nevím, no tak to říkají blbečci závistiví, že jo. No, tak... Ale jinak je to Kujme pikle, což je známý song, jako velice pěkná kantiléna vlastně. Ano. Ale ne, tak to, kdybyste zpíval jako já, tak byste asi ve Starcích neměl, co byste tam hrál. No počkejte, zase jako toho zpěvu tam moc nemám. Ne. To je role Filipa, no. Což je pan Pucholt, co no. Hrál tu roli. A ten, to je krásná role. To je krásná role, ale ten vlastně vůbec nespívá. No tak to máte dobrý. A v tom dobrý. Filmu to zpíval Karel Gott. To je pravda. Ale Starci na Chmelu, tak pro vás je to novinka, ne? Starci na Chmelu. To, pro ty starší je to love story a pojem, ale... Je pravda, že já jsem to do téhle doby vlastně neviděl. Neviděl. Jako vím, že to existuje. Viděl no. Jsem asi nějaký no, tak to útržky, bylo. Ale celý jsem to viděl až no. Teď. A je tak, to krásný tak, film. Pro takový ty... No, on byl krásný taky tím, že on přišel v období, kdy vůbec mohl vzniknout. A to bylo neobvyklý a byl to hit a... Pro lidi to byl zážitek ohromný. Já jsem někde četl, že vy se rád chodíte učit ty texty a ty role na hřbitov. Jo, to jsem čekal, že přijde. No ne, tak mě to zaujalo. Je, jo, tak, jo. Takhle, já mám obecně... A vy tam bydlíte někde blízko? Bydlel jsem blízko Olšanských hřbitovů. A oni a jsou... Vy máte i takový smutný pohled chvílema. Jo. Ne, teď, no jo, jak jste no, tak řekl, bydlel jsem a teď jste se zakoukal tak do dálky, tak na mě pad takový smutek na chvíli. Ne. Bydlel jsem blízko těch Olšanských hřbitovů a oni jsou obrovský a jsou krásný jsou. A je tam ohromný klid. Jo, to kdybych, jestli bych mohl poprosit tu... To já vám chystám. Limču, to by bylo super. No, to já vám chystám. No a... Tak... tak jste tam jako jednou zabloudil a pak to tam... víckrát. No ne, ale že jste tam pak začal chodit jako koncepčně. Jo. A vy jste jako měl třeba i nějaký hrob konkrétní, kam jste si šel, nebo... Nebo jste tak jako bloudil, nebo... Měl jsem i jako jeden hrob s lavičkou, děkuji. Mm-hmm. Kam jsem se chodil učit ty texty. Vy se tam učíte jenom text, nebo si tam zkoušíte i to aranžma? Takže tam stojíte mezi hrobama a křičíte třeba, nebo něco tak, protože to nemusí být dobrý. Ne, jenom se tam učím texty, nebo učím, už to nedělám, protože už nebydlím u těch Olšanských hřbitovů. Ne. Takže jsem přišel o hřbitov. Nepřišel, no tak tam jste metrem hned. No, to je sice pravda, zas tolik času jako jezdit metrem na hřbitov, učit se texty není. Počkejte, na hřbitově metrem jste hned, jako vy nemáte čas na to jet metrem na hřbitov? Ne, je to zbytečně jako zbytečná cesta, to se naučím doma. Jo, a vy jste odkud? Vy jste z Kladna, ne? Z Kladna. No. Kladeňák, no. Je na Kladně hřbitov nějaký? Víte, že ani nevím. Přesná, vy jste takový zvláštně zavřený si sám pro sebe, že jo? Ne, já přemýšlím, jestli... No tak do kolika let jste byl na Kladně? Do 20. A vy nevíte, jestli tam je hřbitov? Já jsem ho neviděl, myslím, že není. Je tam Tesco. Takhle, v Tesku se zatím nepohřbívá, zatím. Takhle, spíš dá se říct, že
použití některých věcí v Tesku můžete. Rovnou ano. Ale, no ne, tak, že jste ho neviděl, je taky zajímavý, ale na druhou stranu, tak jste tam někdy zažil. Myslím, nebo že nakladní hřbitov není. Když tak nad tím přemýšlím, Kladno. Tak, ale já se podíváme na web, to není možné. Dáme si Kladno hřbitov, ale Kladno hřbitov. Možná budete žasnout, až vám ukážu, kde je. Každopádně nikdo od nás z rodiny nakladně pochovaný není, jestli se nepletu. Jak to můžete vědět? No, protože nevíte, máme urny hřbitov doma. Kladenské hřbitov. A je to venku. Počkejte, a vy máte všechny urny doma? Babičku s dědou. Dvě urny. Dvě, no, zatím. No ale pozor, já jsem měl projděte celý... Projděte ten byt pořádně. Já jsem měl celý dětství na skříni nad hlavou. Tady někdo vykřik. Tady je napsáno ale Kladenské hřbitovy. Tam jich bude víc, hele. Že by dokonce, jo. Ježiš, jsou tady recenze. Mají dobrý hodnocení. Dobrý hodnocení mají, no. Čili je to dobrý, no. Tak to já se možná vrátím na tak Kladno. Tak teď poslouchejte, zase. Statutární město Kladno spravuje 7 hřbitovů. Urnové háje a kolumbária. Čili tam je pár míst pro živý lidi, jinak je to vlastně. To je největší tak pohřebiště ve středočeském kraji. Tam už živí skoro nejsou. Vy jste dokonce dělal, ne? Vy jste kdysi dělal nějakou výpočetní techniku, jo, ale to byl omyl. No, na to jste se nějak přihlásil, že jo? Jako na tu techniku? No. Jo, tak mi bylo 15, měl jsem rád počítačové hry. No. A myslel jsem si, že to jako souvisí jako... Tak souvisí, no. IT technologií a že budu asi jako ajťák, jenomže jsem pak zjistil, že chtějí i něco jiného, než jenom hrát počítačové hry na té škole. A vy jste teda první, co jste dělal výpočetní techniku? Jo. Tu jste dělal teda od 15. Tu jsem dělal od 15, tak on taky v 15 člověk ví jako nic, co chce dělat. To je pravda. Pořádně. Tak šel tam kamarád, tak jsem tam šel. Šel taky a kdy jste se rozhodl, že budete hercem? Kdy vás to napadlo? No, to byl takový zvláštní okamžik. To bylo na střední, ve třetím nebo ve čtvrtém ročníku. Na střední jaký? Na střední, no na té výpočetce. Jo, to byla výpočetka vlastně. Na té výpočetce. A my jsme šli dopoledne na představení do divadla se školou. Kladně. V Kladně. Kolem hřbitova krásně do divadla. Já jsem čekal, že to přijde. No a šli jsme na Richarda III. Se podívat. Ano. A mě to představení tak uhranulo, že jsem si řekl, že bych chtěl zkusit tohle povolání. A dal jsem si přihlášku na damu. No a tak mě vzali. A oni vás vzali. No. A bylo to. A vy tak máte... to je takováhle cesta. Ale vy máte takový smutný pohled něčím. Jako, ale jako hezky smutný. Jo. Tak mladicky smutný. Víte to o tom? To asi bude z těch starců na chmelu, tak jsem si přitáhl z té zkoušky takovej. No ne, podívejte se tak jako do dálky, ať to lidi vidějí. Ne, nemračte se normálně tak smutně, jak jste zvyklý. Ne, vy máte nějaký, ale jako romanticky smutný pohled. Je to možný. No, to je dobrý pro herce. To na ty role, proto taky si myslím, že máte šanci s těma. Speciálně v tomhle období těch mladických hrdinů. Mm-hmm. To vám nedělá problém, ne? Co, prosím? Hrát tyhle ty postavy těch mladíků takových. Jako všeho druhu. Asi ne. Já nevím. Ne, nedělá mi to problém. A vy jste takový v něčem malinko uzavřenější, jakože jo? Někdy. Jo? A v čem jste takový jako otevřenější, máte pocit? No, na těch hřbitovech to tak jako... Tam se tak otevřete. Ahoj, náhrobáče! Tam jako vás to... No tak je to možný, každý má trošku jiný kustel. Ne, ale tak tohle to, co říkám, to je velký pozitivum pro herce. Protože vy vlastně máte takovou jako náladu v pohledu, i když třeba nic necítíte, že jo? Necítíte nějaký smutek teď? Ne, naopak. Jako jste si jistý, že... Já jsem tu rád. Jo. A jste si tím jistý úplně? Jako čím? Že nemá to nějaký smutek takovej v sobě něco? A tak když vyrůstáte mezi urnama, tak jistý smutek... Ale tak mezi, oni byli nad váma, ne? No právě, ještě navíc.
A vy jste někdy na to kouknul a pojal vás smutek? Jo? Ne, jako to ne, tak smutek to ve mně nevyvolávalo. Ale vím, že tam byli. Já vím, no ale tak... Babi s dědou, no tak jsem s nima... A vy jste si je pamatoval, ještě nepamatoval? Pamatoval, ale byl jsem opravdu malej, když teda umřel. No dobře, tak po čase si člověk zvykne a přijme to za součást toho prostředí, ne? Právě. No. Ne, nejsem smutný. Ale je možný, že se to do vás nějak otisklo? Vy byste mohl dobře dělat takový ty smuteční řečníky taky. Jako plačky? Ne plačky, jak mají vždycky to rozloučení. Jo. Vy máte takový smutný pohled, že to vypadá, že jste zúčastněn. Kdybych ještě to tak položil, ten hlas níž. Ne, pardon. No to nemusíte zase, ale je to taková přednost, zejména pak třeba ve filmu a v televizi, kde vám je vidět víc do obličeje, tak třeba na romantický... Dávají vám romantický hrdiny? Naštěstí ne. Proč naštěstí? Ale já jsem se doposavat pohyboval v tak specifických divadlech, jako na tom Zábradlí, kde se dělala taková velmi zvláštní dramaturgie. Jo, že tam na to nebyla taková příležitost. Že tam právě jsem tady ty role moc jako nepotkával. A víceméně poslední leta jsme dělali jenom autorský divadlo. Já vám ještě řeknu, co je na vás zajímavý, to jsem si dlouho nevšiml. Vy máte smutný pohled, ale přitom máte zajímavě zvednutý obočí. Jako co, já tady, se to nedovím. No tyhle ty dva kraje, no tohle toho, když tak vy to tak zvednete, takže ona je to taková kombinace zvláštní smutného pohledu, ale přitom takového výřivýho jako... vzepětí toho obočí. A přitom ho máte bohatý. To jo. Ale nehrajte to. To máte, když jako si na nic nehrajete, tak se vám to samo udělá velmi pěkně. Teď, jak jste mluvil, tak to právě se udělalo. Proto jsem si říkal, na vás je něco jako zajímavého, opravdu. Hlídejte si to, aby vám to jako... No, teď se vám to udělalo. No, to je strašně zajímavý. Tak jo. Jsem dlouho neviděl, protože to je tak výrazný, že si toho všimnu i já. A nejvíce vám to dělali, jste jako zvídavý. Ne, to hrajete. To není ono, už. Ne, když jste autenticky zvídavý, jako jo. Když vás něco, nebo nechápete, nebo to, se vám to tak... To je často. No, teď jste to měl hodně. Ale ono je jako zábavný na to koukat člověka špílem a zapomene, o čem mluví, bo je kouká. Jo. Utopí se na ty zvedačky. No, ale tak... Pokud je o to herectví, tak vás to naplňuje štěstím. Dneska jste rád, že jste opustil výpočetní techniku a dal se na to. Jo, myslím, že to tak mělo být. Jo. Je to dobrý. No a ty starce, ona je premiéra za týden nebo kdy? Příští pátek. No a jste ready už? Jak to myslíte? No připravený. Textu šumíte? Jo. To... A nebo malý zastaveníčko ještě bude jako... Na tom Slavíně ještě na chvilku možná, ale to už jenom opravdu poladíme. Jenom doladit, detaily. Ale... No tak za ale jo, a přijde se podívat asi ne? Já asi jo. Když to dělá. Teď jste hodně to udělal. Jo. Ale přijdu, no. Rád a těším se. A budu vám držet palce. Tak děkuji. Ivan Lupták!